Krásný den, milé ženy. Dnes jsem tady s dalším tématem a to jsou přechodové rituály pro děti a rodiče. Přechodové rituály jsou moje srdeční téma, velmi ráda je připravuji a s těmi pro děti a rodiče mám krásné zkušenosti i krásné reference. Co to vlastně je přechodový rituál? Je to rituál, kdy se vlastně ponoříme do sebe sama a pomůže nám vlastně se přenést z bodu A, kdy vidíme nějaký problém, který zdánlivě nemá žádné řešení, do bodu B, kdy vlastně za sebou necháme tu minulost a umožníme si přechod do bodu B, což je tady a teď, kdy vlastně už to, co jsme to, co, na co jsme nazírali, že ten problém neřešitelný už vlastně neexistuje. Protože jsme to pustili, odpustili ze svého života a přesunuli se do další etapy. Tyhle přechodové rituály můžou být různé. Při vstupu do mateřské nebo základní školy i při přestupu třeba na jinou školu, i na střední školu pro starší děti. Můžou být na to, kdy děti třeba vstupují do kroužků nebo při tom, když nějak reagují na změnu bydliště. Můžou být plenkové, jako na odplenkování. Můžou být na řešení situace, kdy přichází do rodiny nový sourozenec. Můžou být na takzvané poruchy učení. Můžou být připraveny na to, kdy vlastně nacítím, pokud vaše dítě má nějakou nemoc, je dané do nějaké té škatulky, třeba, že je nějakým způsobem postižené. Já totiž u dětí nevnímám, že by byly postižené, já to vnímám jako dar. Dar hlavně pro nás, nám ho přináší, zrcadlí nám to něco a pokud si dovolíme ten jiný úhel pohledu, tak nám to přináší obrovský dar. Může být přechodový rituál, pokud se ve vaší rodině cokoliv změní, pokud přijde rozvod, pokud přijde nějaká smrt v rodině. Na všechno toto se dá připravit ten přechodový rituál tak, aby to bylo pro to dítě co nejméně obtížné přijmout tu novou situaci v jeho životě. I tady můžete objevit něco, co vám tamto dítě přišlo zase, s čím vám přišlo pomoci. Jo, my to vnímáme, že dítě jako zlobí, nebo že má nějaké jako poruchy učení, nebo diagnostikovanou nějakou chorobu. A ono to může být jenom to, že my jsme vlastně vůbec nepochopili, nerozklíčovali to, že to dítě nám něco přišlo odzrcadlit, přišlo nás něco naučit, přišlo nám otevřít pohled do úplně nových světů a přišlo nás naučit ten jiný úhel pohledu. Já vím, že to pořád opakuju, ale to je to, co naše děti, pokud je máme jako dneska ještě korty, co jsou úplně malé, tak ty nás přišly naučit ty jiné úhly pohledu. Pokud máte už odrostlejší děti, nebo už máte vnoučata, u těch vnoučat to můžete taky velmi dobře pozorovat. Ty děti, které jsou narozené, tak to naciťují těch 10 let zpátky, tak nám nesou tady ty dary. To jsou vlastně ty budovatelé, tvořitelé toho nového světa, do kterého přecházíme, budeme-li chtít. A oni ví, jak vlastně pak s tím máme pracovat. Ale nejdřív nás vlastně přišli a naučit, jak se zbavit těch našich starých přesvědčení, těch vzorců chování. Je to hluboce spojeno s těmi rodovými liniemi a s tím jejich čištěním, s tím odevzdáváním těch převzatých vzorců chování a přesvědčení, které jsme si převzali od našich předků, nebo oni nám je nevědomky předali. Na tohle je takový rychlý, je na to taková rychlá vizualizace, moje oblíbená, kdysi jsem jí dostala od Petry Holubové a velmi ráda ji teď používám, protože je taková rychlá a velmi účinná. A to je vracení baťohů našim předkům. Všichni si sebou neseme takový ten svůj batůžek toho, co jsme převzali od těch našich rodičů.
a oni zase třeba od jejich rodičů. A my jsme to i nevědomky předali našim dětem. Takže ta vizualizace vypadá tak, že si zavřete oči, představíte si, že před vámi stojí zády k vám vaše děti, vedle váš muž, partner nebo teda jejich otec a za vámi zase vaše rodiče a za nimi jejich rodiče a takhle se to větví, ty rodové linie, kam až jenom dohlédnete. A jde o to v té vizualizaci, že zcela vědomě a v lásce a ve světle přijmete zpět to, co není vašich dětí a vy zase vědomě odevzdáte to, co není vaše, vašim rodičům a tak až dál a dál do těch rodů. Takže představíte si, že ty vaše děti se k vám otočí, sejmou ty batohy ze svých zad a vy je od nich láskyplně přebíráte. Je to všechno opravdu s vděčností, v lásce a ve světle. Oni se zase otočí k vám zády, je tenhle ten batoh si necháte u svých nohou, ten je váš. Vy máte ten svůj na zádech, zase se otočíte, láskyplně ho předáváte vašim rodičům a oni ho láskyplně od vás přejímají. Je úplně jedno, jestli jsou ještě na tomto světě, nebo jestli spolu máte nějaké neschody, nesváry. Tady v této vizualizaci je všechno. S vděčností, v lásce a ve světle. A takhle si to můžete představit dál a dál, jak to jde hluboko do těch rodových linií. A pak si představíte, že to dojde až k pramáti vašeho rodu a tato společně s matkou zemí přetransformuje něco krásného. Představte si i takový zářivý paprsek světla a lásky, který prochází z vašeho srdce do srdcí vašich dětí a zase zpátky přes vaše srdce až do těch rodových linií. Až tak, že ty vaše rodové linie září světlem, láskou a vděčností. Těším se zase u dalšího videa na viděnou. A těším se na vaše sdílení, milé ženy. S láskou, Andrea.